Ahoj děti, tady Tonička. A asi už víte, že spolupracuje s nadační fond Aquapora, který jsou lidi, který pomáhá lidi, kteří trpí na tromboza, embolism a takové věci. Dneska je byl 10. ročník golf turné a já dneska poprvé akorát byla na Golf Academy. Musím říct, já jsem extrémně příjemný překvapený. Nemyslel jsem, že budu se líbit, ale já si myslím, že je možný, asi budu hrát zas. Vybrala jsem si tuto nadaci proto, protože je výjimečná. Je tady jediná v České republice a mám ráda výjimečné věci, tak proto jsme se rozhodli, že podpoříme zrovna Aquaporu. Prostředí úžasné, místo je nádherné, fajn lidi. Já jsem se osobně zúčastnila akademie a bylo to moc fajn.